Atomizació. A mi to tak Pan tylko lubi patrzeć, to boli. Pane Janík, nevíte, v kolik paní učitelka končí? Já bych ji chtěla natočit, jak se bude dívat. Ne, pan Šoko, to je takové upozornění, že ho někdo může odnést. Víte, jak si ho řetězem vždycky k něčemu přiděla. No tak to není Trabant, to je polský Fiatek. Dělejte, ne? Si točte, ne? Marcel, bych to poslal na internet. Já nemůžu, já mám tak úžasný počítač, že nemůžu. Ty tak hlavně, že vláte a taháš auta. Ale paní učitelko, hlavně nás nenapraskejte. Ne, nechte to tak a zaparkujte to o tu lavičku. Pane Janík, v kolik pan Šolka končí? No tak i to zaparkujte normálně a počkáme tu a koukneme se na její reakci. Dejte jí to na schody. Honzo, dejte jí to na schody, ty zadní kola. Jo. Byla by sranda.